Ahojíčky, vítám vás do dalšího videjka, mám pro vás další recenzi na další Nerf Blaster. Po dlouhé době tady mám konečně Rival Blaster. Mám tady Rival Blaster, na který jsem čekal celkem dlouho, skoro 2 roky. Mám tady Finisher XX700. Tady, Finisher. Jak vidíte, tak to balení, ta krabice je standardní, jaká se používá už nějakou dobu, nic novýho tam. Uvnitř najdete samozřejmě ten Blaster Finisher, máte tam 7-ranný zásobník, potom samozřejmě 7 rival kuliček a instrukce a návod, jak ten Blaster používat. Takže co je vlastně ten Finisher zač, co to je za Blaster? Je to velice jednoduchý. Určitě asi znáte tohle je Kronos, jeden z nejlepších rivalkových Blasterů. Je to malá pistole, manuální, se zabudovaným zásobníkem na 5 kuliček a já jsem už od doby, co Hasbro tenhle Blaster vydalo, tak jsem chtěl tenhle Blaster, ale na zásobníky. To je Finisher. Finisher je Kronos, ale na zásobníky. Takže Finisher je manuální Blaster, velikostně to spíš pistole, je to rozhodně menší Blaster. Konkrétně ze série Rival je to myslím 3. nejmenší Blaster, takže rozhodně to patří mezi ty kompaktnější modely, což je právě taková ta nejvíc zajímavá část tady tohohle Blasteru. Tady vidíte potom šachtu na zásobníky, vezmete ty zásobníky, takhle to strčíte dovnitř, máte tam ten zásobník, samozřejmě předtím musíte dobit. Tady máte vypouštění zásobníku, jednoduše ho takhle vytáhnete. Tady potom je pojistka, takhle je ten Blaster zajištěný, nemůžete mačkat spoušť. Takhle je odjištěný, spoušť mačkat můžete. Tady tohle je na odstranění zaseknutých kuliček nebo na odjištění toho závěru. Když ten Blaster nabijete, tak samozřejmě pak nejde nabít znovu. Když byste z nějakého důvodu ho potřebovali nabít znovu, tak tuhle páku posunete dolů a můžete ho nabít znovu. Tady potom vzadu je standardní indikátor toho, jestli máte Blaster nabitej. Takhle se nabíjí, posunete to dozadu, posunete to dopředu. Teď vidíte, že to je oranžovější, to znamená, že Blaster je nabitej. Stačí zaměřit, zmáčknout spoušť a Blaster vystřelí. A mimochodem ty ovládací prvky jsou pouze na levé straně toho Blasteru, nejsou na pravé straně, takže tohle je dělaný převážně pro praváky. Takže tak, to by byl nějaký základní informace o tom Blasteru, budeme si z něj teďka zastřílet a pak se vrhneme na moje závěrečné zhodnocení. Hej, tak to byla střelba, jsme zpátky, vrhneme se na moje závěrečné zhodnocení tohoto Blasteru. Já jsem na ní upřímně říkám, čekal hodně dlouhou dobu. Já jsem se na ní strašně těšil, protože Kronos se mi líbí a viděl jsem, že prostě chci verzi Kronosu na kuličky. A teď samozřejmě ta otázka, která poslední dobou bývá čím dál tím aktuálnější, jestli Hasbro doručilo to, co v podstatě jsme od nich očekávali. Jestli tohle je standardní rival produkt, to znamená prémiová kvalita, to znamená Blaster, který střílí dobře a přesně. No a s potěšením můžu říct, že ano, tohle je normální Rival Blaster, který prostě střílí tak, jak byste čekali od Rival Blasteru. Není teda mega silný, není to přes 100 FPS, protože oni mají takový jak kdyby 2 kategorie rivalek. Mají kategorie rivalky 100+, a pak mají kategorii 90+. Většinou tady ty menší rivalky střílí od 90, takže to 90, 95, 100, třeba 100 něco. Protože tenhle Blaster umí střílet přes 100 něco, ale většinou je to mezi 90 až 100. Což i tak je dělo, i tak je to víc než dost, protože 90 FPS z kuličkového Blasteru, obzvlášť celkem malého kompaktního, je pecka. Pokud jde o přesnost střelby, je to normální kuličkový Blaster. Ty projektily jsou velice konzistentní v tom, jak letíjou, takže když jste viděli střílet jednu manuální rivalku, tak jste viděli střílet všechny manuální rivalky. Takže proti tomu nemám absolutně co říkat, s tím jsem maximálně spokojený. Teď ale ta věc, která kdyby mě zajímala nejvíc, protože samozřejmě tohle je zásobníkový Blaster, takže jak je to s těma zásobníkama? Tohle je ten originální zásobník, což teda nějak moc nechápu, proč nám neudělali klasický poloprůhledný zásobník, vypadal by mnohem líp. No a až jsem s tím Blasterem strávil nějakou dobu, tak jsem si uvědomil, že ten zásobník má z boku
dobíjení, že tam je v podstatě schovaná, protože ono je to tak schované celkem dobře do toho designu. Celá tato vrchní polovina se dá stáhnout dolů. Chytnete to v podstatě prstem a takhle to stáhnete dolů. A tady tenhle blaster můžete dobíjet během toho, co hrajete, až na to, že musíte nějakým způsobem tenhle kus dostat dolů. Dívejte, teď se mi to podařilo dát dolů, je to teda, není to úplně příjemný, ale hej, podařilo se to. A teď ten blaster můžu dobít. Je to teda mnohem pomalejší, než kdybych to dělal jinak a taky tam dobiju 4 kuličky a v podstatě končím, protože ta čtvrtá už se tam nějak nevleze a musíte někdyby tu jednu strkat nahoru, tu jednu strkat dolů a dát to mezi to, jako dá se to. Ale upřímně myslím si, že je jednodušší prostě vytáhnout ten zásobník a dobit to. Teď když to mám dobitý, tak takhle to posunu nahoru, ono to aktivuje vlastně tu pružinku a už to normálně funguje a můžu normálně střílet. Problém je v tom, že ve skutečnosti to není moc praktický. Mnohem jednodušší bude vytáhnout zásobník a prostě ho normálně dobit. Mimochodem vidíte, že se to nezavřelo úplně. Tohle je jako cool nápad, ale přijde mi to spíš jako asi taková míň použitelná gimmicka, než jako skutečný mechanismus, který budete používat během hraní. No a pokud jde o ostatní zásobníky, tak můžu s klidem říct, že ten blaster je kompatibilní se všema ostatníma zásobníkama, co já mám. To znamená s originálníma 7-kovýma a s originálníma 12-kovýma zásobníkama, co jsou od Hasbra. A stejně tak s fejkovýma zásobníkama, protože já mám spoustu fejkových 7, spoustu fejkových 12, funguje to se všema. Ale některé zásobníky nejedou na 100%. Jsou to samozřejmě ty neoriginální zásobníky, protože ono strašně záleží, jak silná pružina je tady v tom mechanismu, co vypouští ty kuličky. Některý to mají moc pevný tu pružinu. Jo, někteří to mají silný tu pružinu, ta pružina moc tlačí na ty kuličky a nechce pustit do hlavně. A když se to spojí s tím, že máte nějakou pevnější kuličku, tak se prostě stává, že když to nabijete, tak kuličku to pustí jenom na půl. Ta kulička se zasekne vlastně mezi tím zásobníkem, mezi tou hlavní a musíte to potom vytáhnout ten zásobník až takhle si promáčknout do té hlavně. Řekl bych jenom dvě věci, které se mi na tomhle blástru úplně tak nelíbí a rozhodně si myslím, že by mohly být lepší. První věc je ta spoušť. Je hrozně tvrdá a je hrozně taková úplně. Jo, tohle je, bych řekl, jedna z nejhorších spouští, co jsem kdy viděl, pokud jde o ten pocit toho mačkání. Funguje naprosto v pořádku, jo, funguje naprosto normálně, ale prostě ten pocit, co při tom máte, když to mačkáte. A ta druhá věc je zvuk toho blástru, když střílí. Nevím, jestli to tím mechanismem, nebo tam jsou jiný díly, nebo prostě čím to je, ale ten zvuk je prostě jiný. Není tak crispy, není tak kvalitní, jak je u ostatních rivalek. Ale to jsou poměrně dost takové drobnosti, to jsou opravdu takové jako dost specialitky, na které si můžu v podstatě jenom já stěžovat. Jinak všudy tohle je velmi kvalitní blaster a dělá přesně to, co byste od něj čekali. Jo, je to prostě manuál na tady tyhle kuličkový zásobníky, co střílí kuličky velmi daleko, velmi přesně. Tohle je solidní blaster, který rozhodně doporučuju. Pokud byste chtěli, obzvlášť pokud byste měli doma pár tady těchto zásobníků a chtěli byste nějaký další blaster, co využije tady ty zásobníky. Takže tak lidičky, to by bylo k recenzi tohohle blástru všechno. Samozřejmě, když byste ho chtěli koupit, nebo když byste chtěli koupit nějaké další věci, kuličky, zásobníky, jiné rivalky, mrkněte samozřejmě na naše shopy Spectrum Zone, Nerf Market, jsou to samozřejmě nejlepší shopy pro nerfaře v České a Slovenské republice. Taky nezapomeňte využívat ty skvělé věrnostní programy, co tam jsou. No a jinak, jestli budete mít nějaké dotazy nebo připomínky, tak mi pište dolů pod videjko. Jinak to je všechno. Mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště a do té doby. Ahoj.